No. Auci! No. Vedo, nevím, jaký napít. Přišli nás podpořit doma na utkání. Takže ještě jednou všem děkuju. A budeme se těšit v příští sezóně v okresním přeboru. Díky, pánové. Díky všem. Výbor. Jdem ještě líznout. Pohár. Výbor, nevím, ještě napít. Výbor ještě neměl oči. Chyba smrdě o psychicánku. Čalo vyjde na pík.